Za námi je další ligový zápas. Tentokrát HC Most přivítali HC Duklu Jihlava. Zápas skončil bohužel prohrou Mosteckých 2-5, ale atmosféra na stadionu byla výborná. Fanoušci fandili o 106, taktéž se soutěžilo o skvělé ceny a skvělé výhry v netradičních soutěžích. Jezdilo se autem po ledě. Teď vás zveme na další zápas, který proběhne 25. září. HC Most přivítá HC Havířov. Tak přijďte všichni.